My si teď dáme 2017-18 dvakrát Black Diamond. Jeden je normální, jeden je bonusový. Nevím, který teda. Teď ten Kejsík Ultimate si necháme nakonec. Tak tohle bude rychlostka. Black Diamond, krásná série. Sice zmizela původní, která byla podle mě lepší. Máme tam jeden balíček exkluzivy. Jsou tam krásné karty, jenom se tam vyčítají a já se teda s tím ztotožňuju. Ty manufaktura peče. Tam určitě nemá co dělat takovýhle sérii. No, tak pojďme. Pro St. Louis tady máme velmi slušnou ruku Ivan Barbašev, 115/399. Designově těm kartám těžko něco upřít. Pak tady máme krásnou kartu Diamond Debit Relic 283/299. Cože? Já nerozumím. Dávej to sem. Dobře. Krásná karta Pierre-Luc Dubois pro Columbus Blue Jacket. Tlustá teda jak bláze, nevím proč, když je to obyčejná jerseyna. Tyba, tak tady je masakr karta, ale masakr karta. Jak se podívejte. Brock Bowser z Vancouveru, limitace 57/99. To je masakr. To je nejlepší nováček, má 33 zápasů, 33 bodů a my ho tady máme na podpisovce v 99-kový limitaci. Myslím si, že tohle v pohodě zaplatí ten vklad toho Vancouveru do tohohle caseu. To je nejlepší nováček, který tam mohl být, upozorňuji. Pak tady máme teda krásnou kartu Josh Hosang, to je další výborný nováček. Tohle je, myslím, že tady ten manufaktura patch. Jo, manufaktura Hockey Patch, je to teda krásná karta, aspoň že tam je hezký patch pro Islanders a Josh Hosang je určitě dobrý jméno. No, ale tady je dobrý. Teď tady máme jméno, který vidíme velmi rádi, a to je Connor McDavid na řadovce. Limitaci 70/249. U něj není zlevná ani ta řadovka, takže... No, tak to byl masakr. Protože to je asi, jako kdybyste loni vytáhli, nebo předloni toho McDavida, nebo loni Matthewse, tak takové na úrovni ten Brobouse. No ale to není všechno, my tady máme ještě tohleto. Exquisitku. Tady je Tyson Jost z Colorado, slušný nováček, limitaci 181/299. Exquisit, stejně jako loni, s nádherným designu ze Colorado. Tak tenhle boxík se povedl velmi, velmi dobře. Bowser je skutečně velká verfa. Máme velkou radost. A my si dáme ten druhej. Vidíme, jaký bude. Na řadovce Pierre-Luc Dubois, 63/399. Dvakrát stejný klučina pro Columbus. Já jsem chtěl říct, tady je ten vyrobený patch, ale tohle bude určitě mega trefa, protože Evgenij Švečníkov podepsaný v limitaci 42/99 a s tímhletím krásným retro logem, to je super trefa, to je perfektní. A je to teda krásná karta, musím říct. Byť jsem proti těm manufaktura patch, tak tohle to je nádhera. Tak tady máme, tohle je taky hodně dobrý. Tohle to je Championship Banners a to je Dave Andrejčak podepsaný z Tampa Bay. 47/99. Tak to je taky super. To je hodně dobrý. A ještě tady máme Bobbyho Ora na Championship Banners. 67/70. Je to vítězství z Stanley Cupu v roce 70, proto limitace 70, zřejmě. A ještě tady máme řadovku Bobbyho Ora. 95/249. No, myslím si, že ani tenhle box nebyl vůbec, ale vůbec špatný, do Brubreaku určitě paráda. A ještě tam je jedna exkvizitka, doufám, že tam bude nějaká trošku. Tak to je nádhera. Alexander Nylander.
Brácha William. No, brácha William. 51/299, ale podívejte se na ten krásný patch. Tak to je super. Pro Buffalo. No, tak tyhle dva boxíky, že dost předčili už na celý ten case SPX, to asi přeháním, ale byly teda výborný. Tak, taková práce nás samozřejmě potom baví.